Nazdar lidi! Dneska bych vás přivítal já, Kejman. Frodo tady bohužel není, ale to nevadí. Protože teďkon jsme obklopení big zombíkama, takže se musím připravit na veliký boj. Takže dáme do sebe lektvar. A naším lektvarem je pozabíjet je. Jak těžké to bylo, že? Tak jdeme na ně. Pojďte vy šmejdi. Uhou. Nějak vám to nejde. Dobrá. Vy šmejdi, pojďte. Au. Ještě dělám ten lektvar. Au. Na ně. Au, na ně. Sakra. Na ně. Pojďte vy šmejdi. Pomoc. Nějak tady uvízli, ne? Ježišmarja, těch tady je. Pomoc. Au. Pojďte, šmejdi, pojďte. Já vím, kam se netroufnou. Rychle, pomoc. Tady jsem bezpečí. Sakra. No, pojďte. To je tady víc, sakra. No tak dobrá. Au. No, ještě nějaký má problém. Tak pojď. Hajzle. A tady ještě jeden. No, tamhle je jich. No tak, já bych řekl, že už jsem asi v hajzlu. Řekl bych, že naše video končí. Všichni jsou mrtví. Tak děkuju. To byl hodně lehký úkol. A zase někdy. Tak čau.